Ostravo, Ostravo, město mezi městy horské, moje štěstí, Ostravo. Sousedí tam s Poláky, mají krátké zobáky. Jedeme do Moravskoslezského. Jo. Kde to jsme? A to bude Moravskoslezský kraj a krajské město Ostrava. Černá, Ostrava černá. Víte, proč se říká černá? Protože je tu hodně hornictví a těžkého průmyslu, jako třeba výroba oceli a tak. Další města jsou třeba Opava, Karviná nebo Nový Jičín. Všude se něco těží. Uhlí nebo ruda, železná nebo tak. Jsou tu také hory. Hrubý a nízký Jeseník, anebo Moravskoslezské beskydy. Moravskoslezským krajem protékají řeky Odra, Ostravice, anebo Olše. V Moravskoslezském kraji je to zemědělství takové až zanedbatelné, ale pěstují se zde brambory, ovés, anebo lén, ze kterého se dělá třeba oblečení. Co se týká průmyslu, tak toho je tu fakt hodně. Těží se tu uhlí, jak černé, tak hnědé. Těží se tu třeba taky různé rudy, jako třeba železná ruda. No a s tím je spojený i další průmysl, jako ocelárny, hutě, kde se to železo slévá a tak dále, a tak dále. Zajímavá místa jsou třeba Hradcovinec, nebo město Kopřivnice, kde se vyrábí Tatrovky, ty nákladní auta. Krásná Karlova studánka. A nebo jeskyně Žitka, která leží u Štraberku a je tam naleziště pravěkého osídlení. Výlet pěkný, ale krátký. Přeneseš mě hlavu zpátky? Sláva, nazdar výletu. Nezmokli jsme, už jsme tu.